Zjistila jsem, že jeho psychická stabilita odpovídá psychice krysy v laboratoři na výrobu drog. Něco provedl? Něco nechce. Dobře, tak co nechce? Jít. Jen pár dnů polikal Viagru a najednou má ten člověk pocit, že se mnou žije. Šoupe mým nábytkem. Chodí mu ke mně domů pošta. Nechal si instalovat satelit. Má tam taky NFL? Charlie, prosím, tohle není legrace. Ten chlap je jako posedlý, věř mi. Vůbec mě nespustí z očí, někam se hnu a už je u mě. S tím svým stupidním, zamilovaným výrazem vzala bych ho lopatou po hlavě. Co mi s tím? Přijďte a vemte ho lopatou po hlavě. Nebylo by lepší spát ho Viagrou, aby to s ním šlehlo? Charlie, nebuď směšný, trvalo by to měsíce. Honem, přemýšlejte, hoši, jak dostat toho pomatence z mého domu. Přivedeme odbornou pomoc. Mám nápad. Rose? Ano, Charlie? Vejlet! Super, hned letím do garáže. Tati? Oh, Rose, fajn, už ti přišla moje změna adresy. Tady je moje milovaná holka. Ahoj, Harvey. Kde jsi byla, lízátko? Už jsem měl strach. Šla jsem jenom ven. Neviděl jsem tě odcházet. To bude asi tím, že jsem vylezla oknem prádelny. Mámo, lahbitá uličnice.